paradise, paradise, mrdé hood paradise, hood to Dámy a pánové, vás tady zdravím, jak už jste z popisku mohli pochopit u toho videa. Dneska si ukážeme, myslím si, že to je úplně normální, ale lidi tomu furt nechtějí věřit. Já si myslím, že těch případů už tady bylo za tu dobu, co jsem teď nenatáčel, daleko víc. Říkali jste, že máte rádi takový styl videí, že máte rádi, když něco takového i rozeberu nebo na to řeknu svůj názor, takže. Uh, se se podíváme na hráče Forsakena. Každopádně hráli na lance o 100 000 dolarů, což jako už je nějaká vyšší jako by liga, se dá říct, hráli, byly tam i celkem dobrý týmy, jsem koukal. A zjistilo se, že ten hráč čítuje. Takhle vypadalo to, jako by přičem tu hru, řekněme, zastavili a šli zkontrolovat jeho počítač. My si ukážeme teďka první to video. A fakt jako je vtipný, že když se na to podíváte, tak je uh, lidi, kteří v podstatě jsou jako v úvozovkách profesionálové, uh, jako tohle to dokáže zakrýt líp nějaký kit, který si stáhne tamhle free cheat od Singularity. Jo. Jenom, jenom, se podívejme, jo, jakože tady fakt něco bylo špatně. Jo, dívejte ještě jednou. Okay, já si myslím, že tohle si určitě mohli všichni všimnout, jak prostě Teďka si to ukážeme ještě zpomaleně, jak ten jeho crosshair postupně šel přímo po jeho hlavě, i když ho už nemohl vidět. Tohle to je v podstatě jasný důkaz. Třeba jak když já leží tak vy máte už problém s tím, že někdy třeba pri nebo takhle už úplně. Bože, ty si obvis. Tohle to, když se podíváte na pro scénu, Takovýchhle momentů je tam hrozně moc, že se něco takového stane a většinou se to neřeší ani. Prostě tohle se přesně tomuhle hráčovi stalo před dvěmi lety. Teď vám to ukážu. Takže tady máme video starý, fakt už starý, kde se můžete podívat, tohle žádný problém neměl, neměl z toho nic v podstatě, když se podíváme, já pak můžu dělat někdy třeba rozbor, když vy mi i třeba doporučíte nějaký videa, protože viděl jsem už neskutečně mnoho videí, kde se tohle stane nějakému profíkovi, to úplně najednou mu to začne třeba lochovat hlavu a takhle, něco se mu prostě pokazí, něco se dojebe. A jo, uh tohle to normálně těm profíkům úplně prochází, protože prostě se řekne, ty jo, prostě najednou něco prostě, ani se to neřeší v podstatě. To, se, to sami se si mohli nějakým majoru všimnout, že najednou někdo začne mířit přes úplně přímo na hlavu, jako by nic a pohoda prostě a, a pak, pak, jako nenápadně jde pryč, jako že to prostě byl takový, že se třeba snažil schovat smouku, nebo já nevím, co, o co se snažil, ale teď se pojďte tady na tohle a tohle je fakt vtipný. Tohle... Oh, jo, ještě jednou. A já pánové, jestli tohle vám přijde legit, tak já už nevím, já to prostě, to je obvěz, to za tohle už prakticky eh, mohl dostat jednoduše ban, jenomže, jenomže problémy, je, jak jsem říkal, tak ty antičítě prostě nejsou tak dobrý, můžete hackovat na SE, můžete hackovat na faceitu, můžete hackovat na majoru, to je to samý, všechno je toto stejný, všude si ty heky dostanete, jde to prostě, jde to, začít mít správný kodera a ty heky dostanete úplně všude, klidně na nějaký mezinárodní major, třeba na ty, na který si ji můžete pak sázet. Jo, na všechny tyhle ty turné si dokážete prostě ten hack dostat. A největší se randa na tom teď je. Teď se na to pojďte takhle, z tohohle, z tohohle uhlu. Jsou to lidi, kteří prostě hackujou, jo, prostě hackujou, kazí lidem hru. Já úplně chápu, jako zase kazí lidem hru a vy kvůli tomu na to nadáváte, což je v pohodě, protože furt kazí lidem hru. Ale srovnejte to pak s lidma, kteří se živí tím, že lidem kazí hru. Protože když někdo v podstatě, když někdo v podstatě ty cheaty používá k tomu, aby byl nejlepší a aby mohl třeba vyhrát nějakou peněžní odměnu, třeba 100 000 dolarů, to už je celkem, celkem pálka, jako, je to, dost. jako to, to už nejsou úplně malý peníze, to si řekněme úplně na rovinu 100 000 dolarů, to už něco je. Takže Vemte se, že prostě vemete si cheaty, umíte je dobře schovat, tenhle to očividně až tak dobře neuměl, ale jsou lidi, kteří to fakt umí dobře schovávat a vy se o tom nikdy nedozvíte, vy můžete být fanbojové, vy můžete fandit těm hráčům, ale realita může být úplně někde jinde. To je to, co se vám tady snažím říct, že, že v tomhle sportu je to fakt složitý. Je tady těžký říct, kdo do opravdy má ten talent, protože jsou tu hráči, kteří jsou fakt tak dobří, že se udrží v té scéně s lidmi, jako jsou tohle. Jo, Tož, to je mega. To, to je fakt oseditelný, jak prase, protože umět to tak dobře a být tak dobrý, aby se udržel mezi lidma, kteří mají tohle, kteří tam jsou a je tam dost, a je tam hodně dost, tak to už musíš umět. To už fakt musíš umět dobře hrát. A myslím si, že u hodně hráčů se to dá teoreticky poznat, že prostě vidí, že ten hráč jakým game sensem, jak prostě, že má ten herní smysl, tak tím, jak prostě když se pojáte na nějaký ty hráče, nějaký ty profíky, u nich vidíte, že fakt perfektní prostě crosshair placement, movement, jo. Uh, jsou tam hráči, kteří tohle to nemají úplně. Nemají to tak dobrý, jak bys čekal od profíka, ale mají zázračný aim. Je jich takový hodně. Uh, a samozřejmě může být i hacker, který se perfektně naučí placement, movement a má ještě hacky a to už pak nezjistíte vůbec nic. To už prostě, to už je, říkám, tohle prostě nejde zjistit. Tohle nezjistíte, leda, že by ten anti-cheat, který tam mají, byl tak perfektní, že by to dokázal všechno nějak vypátrat, ale nedokáže. Takže jenom tohle jsem vám k tomu chtěl říct, doufám, že se vám video líbilo. A ještě si ukážeme video zrovna ve chvíli, kdy mu přišli na ty kdy prostě tam přišel týbek, nějaký technik a šel se podívat jako mu do souboru, který se, co se dělo v počítači. A týpek najednou ty ne, ne, kámo, a snažil se to rychle odstranit, takže Jdeme se na to podívat. A teďka to je přímo z té hry, jak to tam bylo. Je to pozastavený všechno. Já si sl ještě trochu důru. No a teďka týpek mu tam najednou něco našel. On, vidíte, jak On to chtěl dát pryč a už je to jasný. Už je, už je vypařený. Tým je diskvalifikovaný. Samozřejmě, což je naprosto pochopitelný. A uh, vítězství získává oponent pochopitelně. V prospěch prostě oponent. Oponent týmu. Jenomže se podívejte, v kolika případech tohle se prostě nezjistí. Takže e, proto já si říkám, že prostě já si legit hackuju, já si čilu. Vemte si, že ti, co hacklu v non-primu, v non-primu, non tu už bych vůbec neřešil upřímně, protože v non to je v podstatě jedna velká hekovací skupina lidí. Prostě OK. Hekuje tam skoro každý, každý si vzájemně hru, vy tomu říkáte kazení hry, nás to baví. A je to v pohodě, je to v pohodě vždycky vám to bude vadit, ale zamyslete se vždycky nad tím, že jsou tu lidi, kteří to hrajou na profesionální úrovni a mají to samý, co my. Takže děkuji moc, že jste se na tohleto video, moc si toho vážím, dámy a pánové. A uvidíme se nějaký dalšího videa, kdybyste chtěli tohleto nějaký častěji z ty rozbory, nebo se třeba jen podívat, to ani nebyl rozbor, tohle už v podstatě bylo jasný, já nevím, jak kdybych tohleto viděl předtím, tak prostě to uf, a jak mu mohlo projít to před dvěma rokama, to prostě to je hrozný, nic, <laughs> mějte se a vidíme se u dalšího videa. Čau, čau.